pocházel ze starého a rozsáhlého českého hereckého rodu. Oba jeho rodiče Alois Vojta Jurný a Amálie Vojtová, jakož i jeho sourozenci Hermína Vojtová a Adolf Vojta Jurný, byli čeští herci. Z hereckého prostředí pocházela jak jeho nevlastní matka Hana Vojtová, tak její tři sestry Otýlie Beníšková, Terezie Brsková a Marie Spurná. Vyučil se slévačem a měl běžné strojařské vzdělání. Divadlo začal hrát nejprve ochotnicky od roku 1906. Později prošel několika kočovnými hereckými společnostmi. Spol. V. Sýbrta Mělnického. Spol. M. Procházkové Malé. Spol. F. Čípka. Spol. J. E. Sedláčka. Spol. M. Kozlanské. Od roku 1910 pak hrál v kamenných divadlech střídavě v Brně. 1910 až 1913. 1916 až 1919. A Plzni. Od roku 1919 do roku 1925 byl členem divadla na Vinohradech. Od roku 1925 až do roku 1959, kdy odešel do důchodu, působil v činoherním souboru Národního divadla v Praze. Až do vysokého věku nebyl nikdy déle nemocný. Zemřel v nemocnici týden po těžkém infarktu, aniž by stihl natočit svou roli v chystaném seriálu F. L. Věk.